Naším dnešním hlavním hostem je paní doktorka Hana Višňová. Dobrý den, paní doktorko. Vítejte v Sama doma. Dobrý den. Dobrý den. My otvíráme dnes nové lékařské téma, celotýdenní téma, ve kterém si chceme povídat o tom, jak jsme na tom s plodností, s neplodností a jaké metody má v dnešní době celá ta obrovská oblast asistované reprodukce. Tak paní doktorko, moje první otázka zní, jak je to s tou plodností? Je to tak, že nám plodnost opravdu klesá, kdybychom srovnali třeba s obdobím před 50-100 lety? A nebo je tam nějaká jiný problém? Dle mého názoru plodnost se zásadním způsobem nezměnila. Ale změnil se věk, kdy začínají ženy i muži plánovat založení rodiny a ten se změnil za těch 50 let radikálně a posunul se bohužel o 10 i více let do pozdějších věkových skupin. A bohužel hlavním faktorem, který ovlivňuje plodnost hlavně žen, ale i mužů, je věk. Takže dneska, když ženy plánují děti až po 30, tak už ta úspěšnost a ta rychlost otěhotnění není tak ideální, jak to bylo před 50 lety, kdy většina žen už ve 20 letech i dříve měla první děti. No a co když jsem žena po 30 a říkám si, budu se o sebe starat, budu cvičit, budu zdravě jíst a vlastně nějaký problém s dětmi a se založením rodiny tím pádem mít nebudu, protože prostě se o sebe starám, investuji do sebe. To je právě ten mýtus. Určitě máme dneska podstatně lepší životní styl, lepší stravu, staráme se o sebe, cvičíme, chodíme na jogu, takže ten biologický věk se posunul v celé populaci. Ale ty biologické hodiny v těch vaječnicích jsou zřejmě podobné, jako byly před těmi 50 lety. Takže i to, že se o sebe budu výborně starat a budu zdravě jíst, hodně cvičit, zdravý životní styl, mě tu plodnost neprodlouží nijak zásadně do vyššího věku. Nicméně samozřejmě to, že se o sebe člověk stará, je proto, potom i proto mateřství důležité. Tak nechceme teď zase odradit, abyste toho nechali. Přesně tak. Je to důležité, ale má člověk více síly a energie. A přesně, ale vaječníky si zkrátka jedou po svých kolejích, ať už děláme cokoliv, tak zkrátka dobře, na ně zrovna tohle úplně neplatí. Ty vaječníky prostě nějak zatím neomladíme. Dnešní medicina to neumí. Ono se odhaduje, že mladá dívka na začátku puberty má ve vaječnicích zhruba 500 000 vajíček. A to je počet, s kterým se narodí. Ty v těch vaječnicích jsou. A vlastně ženy většinou ve věku kolem 12-13 let začínají menstruovat. Každý měsíc uzraje jedno vajíčko, ale nějaká tisícovka přirozeným způsobem v těch vaječnicích zanikne. A když dozrajeme do věku menopauzy, přechodu kolem 50 let věku, tak už tam vajíčko žádné není. A když si to vlastně spočítáte, tak ta žena menstruovala necelých 40 let, 12 měsíců v roce, takže teoreticky mohlo dozrát nějakých 500 vajíček, ale z té původní zásoby to 500 000 je v 50 letech, už tam žádné není. A ani prostě tím životním stylem, ani antikoncepcím to nijak nezastavíme. Co je tedy vaše doporučení? Neodkládat rodičovství? Samozřejmě. Je to ta hlavní rada, kterou hlavní rada. Vlastně určitě ta hlavní rada je, že ideální plodnost ženy je kolem toho 25. roku věku. A na první dítě. Na první dítě. No ale je to spíš rarita dnes, když žena v 25 má první dítě. Opravdu ten věk se posunul. Je třeba řešením to, že si žena nechá zamrazit vajíčka s tím, že tedy vidí, že třeba ještě 10 let bude pracovat sama na sobě, na své kariéře, na svých zálibách a teprve až kolem třeba těch 35 bude chtít založit rodinu? Může to být řešením, ale musela by ta dívka v těch 25 už být tak osvícená a mít tu kariéru tak jako promyšlenou. A bavíme se o zamražení vajíček, což je metoda, která není hrazená zdravotníma pojišťovnama, léky, které by potřebovala na vyvolání stimulace vaječníku plus ty lékařské zákroky jsou velmi nákladné a musela by do toho ta mladá dívka ve věku kolem 25 let investovat kolem 40-50 tisíc korun, aby měla šanci, že za 10 let bude mít dostatek vajíček, které jí poslouží k otěhotnění. A na druhou stranu možná ta slečna změní za 3 roky názor a v 28 potká toho vysněného prince a všechno to podstoupila ta rizika zbytečně, protože se jí podaří otěhotnět přirozenou cestou. 50 tisíc je v čudu. A to nemusí být jediných 50 tisíc. Ono by těch vajíček mělo být zamražený v nějaký větší počet. Takže. Navíc celá ta stimulace, aby se získalo víc vajíček, je docela náročný proces. Co to všechno obnáší? Stimulace vaječníku se provádí injekčními preparáty. U většiny žen to trvá 10 až 12 dnů. Během toho chodí žena na ultrazvuky, aby jsme sledovali vývoj těch folikulů, těch váčků z vajíčky ve vaječnicích a potom podstoupí žena odběr vajíček v celkové narkóze.
Ty nejrůznější metody a technologie jdou neustále kupředu a myslím si, že i ve vašem oboru to jde opravdu velmi rychle. Tak co se třeba změnilo za posledních 5-10 let? Tak za posledních 5-10 let určitě se zdokonalily právě ty metody mražení vajíček, metody mražení embryí. Dřív bylo velmi obtížné zamrazit vajíčka. Vajíčko je největší vlastně lidská buňka, která obsahuje velké množství vody. A bylo obtížné najít techniku, jakou ta vajíčka zamrazit, aby to rozmražení přežilo a podařilo se je potom oplodnit. Dnes se v horizontu těch posledních 5-10 let rozvinula metoda vitrifikace vajíček, díky níž už většina vajíček přežije dobře rozmražení a potom se je daří oplodnit a dosahovat z toho gravidity. Takže to byl jeden z těch největších milníků v těch posledních 10 letech. Zlepšují se samozřejmě průběžně techniky, zlepšuje se kvalita inkubátorů, v kterých kultivujeme embrya. My máme například dneska inkubátory, kde je kamera, která snímá vývoj embrya každých 20 minut. Můžeme pacientům nabídnout online přístup do inkubátoru, aby se mohli večer kouknout, jak jim narostla embrya. A nám to samozřejmě poskytuje podstatně více informací o vývoji embryí. Můžeme zachytit abnormality, které by jsme běžným pozorováním vlastně by nám utekly, protože k ním dojde třeba v nočních hodinách, kdy v laboratoři na embrya nekoukáme. Takže to určitě pomůže. Jsou to drobné krůčky, kterými se pořád zlepšuje ta úspěšnost asistované reprodukce, ale bohužel na druhou stranu nám pořád se zvyšuje věk pacientů, kteří vyhledávají metody asistované reprodukce, takže ta úspěšnost víceméně stagnuje. Nejsou tam žádné průlomové kroky, že bychom řekli, že teď po 10 letech je ta úspěšnost dvakrát vyšší, než před 10 lety byla, to se říct nedá. Taková obecná informace je, že každý čtvrtý pár v České republice má problémy s otěhotněním. V metodách umělého oplodnění 30% úspěšnost. Tak to jsou asi čísla, která možná nejsou úplně optimistická celkově. Každý čtvrtý pár, to je obrovské číslo. On je tak, že každý čtvrtý pár se uváží, že má problém s otěhotněním, ale samozřejmě u řady pacientů se podaří dosáhnout úpravy třeba právě u muže, úpravy životosprávy, zlepšení spermiogramy, u ženy mírnou hormonální léčbou se podaří upravit menstruační cyklus, pomůžeme jim načasovat pohlavní styk nebo se udělá inseminace. Nemusí to vždycky skončit tou asistovanou reprodukcí. To nejsou jakoby stejná čísla, že u řady žen stačí jakoby nějaký jednodušší metody a nemusí vždy. A já se zeptám, čím vším vlastně musí projít pár, pokud tedy se nedaří to početí. Možná i za jak dlouhou dobu, pokud to tedy zkouší, tak už by měli trošku být ostražití a jít se někam nechat vyšetřit. Tak neplodnost je definovaná jako rok snahy o početí při pravidelném pohlavním styku. My doporučujeme, že ten rok čekat ženám pod 35 let. Ve věku nad 35 let doporučujeme specializované vyšetření obou z té dvojice, i muže, i ženy, už po 6 měsících neúspěšné snahy o otěhotnění. Ale tam důležité ten atribut toho pravidelného pohlavního styku. My někdy to znamená? Říkáme, že někdy léčíme takovou geografickou neplodnost, že lidé se mají rádi, chtějí spolu dítě, ale on už je půl roku služebně v Argentině a paní je tady a přijede až na Vánoce a potom, když za ten týden paní neotěhotní, tak uplynul celý rok, ale vlastně nedocházelo k těm příležitostem, aby vůbec k tomu otěhotnění došlo. Takže definice pravidelného pohlavního styku je jaká? Dvakrát týdně, dobře. Tak jo. My se dnes chceme zaměřit hlavně na mladší ženy, když jsou to vlastně už mladší, starší ženy, 30-35 let. Dá se říci, že u mladších žen i pomoc při otěhotnění je úspěšnější než u těch starších? Samozřejmě. Ta kvalita vajíček je zásadně závislá na věku ženy, takže u žen pod 35 let věku je ta prognóza, že se umělo plození zdaří velmi dobrá a většina těch statistik uvádí úspěšnost kolem 50%. Tak my si samozřejmě budeme povídat dál na toto téma. Ve 13 hodin a 15 minut se znovu potkáme a ještě dopovídáme další detaily k umělému oplodnění, které by vás mohly zajímat. Ale teď už se budeme věnovat anketě, protože vy nám dnes píšete na to, jaké jméno považujete za nejkrásnější, tak tady máme příspěvek od Davida a ten říká, nejkrásnější jméno se nedá určit, všechna jména jsou hezká, když se hezky říkají. Miroslav nám píše, za nejkrásnější jméno považuji Marii. Je to jméno mé osudové ženy, se kterou jsem již 50 let. Moje nejkrásnější dvě jména jsou mých dětí, a to Maruška a Štěpánek. A František píše, že je to Jarmila, Jaruška, Jaru. Je to jméno mojí manželky a protože má dnes svátek, tak přeje
František všechno nej a my se samozřejmě přidáváme. Určitě. A každé jméno má v sobě něco hezkého. Pro mě a manžela to bylo jednoznačně jméno Eliška, které je dnes 7,5 roku. Momentálně opět řešíme jméno pro očekávané miminko a jsme bezradní, nemáme inspiraci ani společnou schodu. Jediné, v čem máme jasno, že to bude české jméno a ne po nás. Tak třeba vás inspirujeme. Přesně. Nebo my všichni vás inspirujeme. Vy co píšete samozřejmě. Ano, tak paní doktorko, moc děkujeme, předáváme vás našim divákům, ti mají e-mailovou adresu, telefonní číslo, takže už teď se můžete samozřejmě ptát. Naším dnešním hlavním hostem je paní doktorka Hana Višňová a my si s ní povídáme o plodnosti, respektive neplodnosti českých žen. Paní doktorko, podle předběžných odhadů v loňském roce absolvovaly české páry až 40 000 cyklů umělého oplodnění. To umělé oplodnění nebo cyklus umělého oplodnění, to je ale až taková ta, řekněme, konečná fáze léčby neplodnosti. Pojďme se teď podívat, v jakých postupných krocích léčba neplodnosti probíhá. Máme tedy pár, který se snaží otěhotnět, nějakou dobu to nejde, přijde k vám. Tak co se děje? Tak pokud k nám přijde pár, který ještě nikdy nenavštívil žádného odborníka, tak vlastně při úvodním vyšetření se odebere anamnéza, aby jsme věděli, jaký je jejich celkový zdravotní stav, jak dlouho se snaží o otěhotnění, zda ta žena už vlastně někdy těhotná byla nebo nikdy nebyla, zda ten muž má nějaké děti. Potom se provede u ženy vyšetření krve na hladiny hormonů. Některé ty hormonální hladiny se musí odebírat v typických dnech menstruačního cyklu. U ženy provedeme ultrazvukové vyšetření, aby jsme zjistili, jestli má normální dělohu, normální vaječníky. Potom je možnost ověřit průchodnost vejcovodů. Dneska průchodnost vejcovodů můžeme velmi jednoduše ověřit pod ultrazvukovým vyšetřením, takže to nemusí znamenat, že by žena musela jít na operaci, na laparoskopii, v celkové anestezii, ale dá se to ověřit pomocí ultrazvuku. Je takové pěny, která se přes čípek stříkne do dutiny děložní. Máme 3D ultrazvuky, 4D ultrazvuky, které krásně ukážou, jaká je tvar dutiny děložní a kudy ta tekutina vlastně teče přes vejcovody do dutiny břišní. No a samozřejmě ruku v ruce s tím jde vyšetření muže, protože to je součástí taky toho vstupního vyšetření, udělat vyšetření spermiogramu u partnera. A to znamená tedy, že odběr spermatu? Muž musí odevzdat ejakulát a my spočítáme koncentraci spermií, pohyblivost spermií, stanoví se takzvaná morfologie, to znamená procento spermií, které mají normální tvar a procento spermií, které vykazují nějaké abnormality tvarové. Ten odběr musí probíhat v centru asistované reprodukce nebo se může i dovést biologický vzorek? Pro některé muže je to psychicky náročné odevzdat v centru. Vzorek je možno přinést, ale přece jenom spermie potřebují, aby byly přineseny v teple, takže v těch mrazivých zimních měsících musí muž ten kelímek se ejakulátem dobře zabalit do nějakého ručníku, nebo řada mužů to dává opravdu pod košily, aby přinesli spermie při teplotě těla a v ideálním případě by ten vzorek měl k nám dorazit do hodiny. My si o mužích budeme hodně povídat zítra. Ano, ale myslím si, že je důležité, protože řada mužů třeba neví vůbec, co je čeká, tak že i takováhle možnost je, tak to je dobré vědět. Tak. Může to pomoci, protože někdy překonat ten první krok bývá náročné a když je možnost přinést vzorek z domu, zejména když to dopadne ten vzorek třeba dobře, tak to toho muže si uklidní a potom už příště by s tím nemusel mít takový stres. Dobře, tak pokud máte už nějaké první výsledky vyšetření, jak se dál postupuje? Samozřejmě záleží, jak ta vyšetření dopadla. Když při těch vyšetření nic zásadního nezjistíme, věková skupina muže i ženy je příznivá, dejme tomu do těch 35 let věku, tak se většinou začíná tím, že pomůžeme těm lidem načasovat pohlavní styk, že zkontrolujeme, jestli má žena ovulaci, podle ultrazvuku jim upřesníme, který den to vypadá, že k té ovulaci dojde, případně dáme nějaké tabletky nebo injekce na podporu, aby k té ovulaci skutečně došlo a oni už potom si doma udělají hezký večer nebo hezký víkend a zkouší v tom naplánovaném termínu otěhotnění. Sami. Pokud se tohle nezdaří, nebo pokud nám ty výsledky prokázaly, že touto cestou to nepůjde, tak když má žena například zjistíme, že má neprůchodné vejcovody, tak vlastně jdou rovnou na umělé oplození. Nebo když zjistíme, že ten spermiogram hodně špatný, tak se vlastně všechny jednoduché metody musí přeskočit. To znamená, že neprůchodnost vaječníku, špatný spermiogram, co jsou ještě ty další kontraindikace na to, aby člověk nebo žena mohla přirozeně otěhotnět?
těžká endometrioza, což je onemocnění malé pánve, kdy mají ženy chronický zánětlivý proces v dutině břišní, který je velmi bolestivý, tak většina žen s závažnou formou endometriozy se jim nedaří otěhotnět přirozenou cestou. Jak náročný je potom ten proces už konkrétního cyklu umělého oplodnění? Na jak dlouho třeba je potřeba se připravit, že člověk pojede nebo celý ten pár pojede v nějakém jiném režimu? Žena musí podstoupit stimulaci vaječníku, která se provádí injekční formou. Žena si aplikuje ty léky většinou sama, že my se snažíme, aby jsme jim to vysvětlili tak, aby nemusela chodit denně k lékaři, ale aby si dokázala ty léky aplikovat v určitou hodinu sama doma. A po zhruba týdnech aplikace injekcí se musí dostavit na ultrazvuk. To může chodit ta paní sama. Pak, dejme tomu, je další ultrazvuková kontrola za 3 až za 5 dnů. Celý ten proces stimulace trvá zhruba 10 až 12 dnů. A potom musí žena podstoupit odběr vajíček, většinou v celkové anestezii. Ve stejný den se musí dostavit i partner, protože potřebujeme spermie, případně musí přinést teda spermie v kelímku z domu. A pacientka po tom zákroku zůstává u nás hospitalizovaná zhruba 3 hodiny a pak s doprovodem může jít domů. Vajíčka se spermiemi oplodní v ten stejný den a pak se 5 dnů čeká, než narostou embrya do stádia, které se jmenuje blastocysta. A za 5 dnů je vlastně další návštěva u nás. To zase může přijít paní sama. Pán by je vhodné, když přijde s ní aspoň jako psychická podpora a zavede se, že není jedno, maximálně 2 embrya do dělohy. A potom je nutno počkat 14 dní, když žena užívá léky ve formě hormonálních tablet, to už nejsou injekce na podporu toho těhotenství a za 14 dní je těhotenský test. Takže ono to imituje ten přirozený cyklus, že někdy kolem toho 14. dne cyklu děláme odběr vajíček, za 5 dnů vložíme, ta vznikla 1 nebo 2 embrya do dělohy a za dalších 14 dní v termínu, kdyby byla, měla dostat menstruaci, se udělá test, zase to povedlo. No ale je zajímavé, že ženy různě reagují na tu hormonální podporu, která tam je, že někdy může dojít k tomu, že těch vajíček je tam opravdu hodně, že dojde k takové té přestimulaci. A nebo naopak, ta žena třeba má opravdu jenom 3 vajíčka, která jí tam do zdravobytě podpořena tou hormonální stimulací. Co vlastně tohle to ovlivňuje, jak to tělo reaguje? My vlastně podle ultrazvukového vyšetření a podle hormonálního vyšetření, zejména podle hladin antimileriánského hormonu, dokážeme s určitou přesností už předpovědět, jakou odezvu máme očekávat. Když je prostě zásoba vajíček ve vaječnících malá, což vidíme na ultrazvuku a vidíme to podle hladiny toho antimileriánského hormonu, tak ta paní bohužel i při vysokém dávku ani nebude mít velký počet vajíček. Budeme bojovat s tím, aby jsme získali aspoň 3-4 vajíčka. A opačně, když má žena syndrom policistických vaječníků a je na tom ultrazvuku vidět, že jsou tam opravdu desítky folikulů na každé straně, že má velmi vysoké hladiny AMH, tak bohužel tuhle pacientku musíme informovat, že patří do rizikové skupiny žen, kde se dá předpokládat vznik hyperstimulačního syndromu. Dneska už máme možnosti, jak toto medikamentózně ovlivnit. U těchto žen se potom musí veškerá embrya zamrazit a počkáme vlastně do dalšího měsíce a neplánujeme zavedení čerstvých embryí, aby se mezi tím ty vaječníky sklidnily a nerozvíjel se ten syndrom dál. Paní doktorko, moc děkujeme za druhé povídání. Ještě se uvidíme se nad otázkami právě od vás, milí diváci, takže stále telefonní číslo, e-mailová adresa je tady pro vás, můžete se na cokoliv zeptat a krátce před 14. hodinou odpovíme ty nejzajímavější dotazy. Děkujeme. Tak a teď už tady máme paní doktorku Hanu Višňovou a spoustu vašich otázek. Tak paní doktorko, náš divák by se chtěl zeptat, do jakého věku ženy může být provedeno umělé oplodnění? Podle zákona můžeme provést umělé oplodnění do 49. narozenin ženy. Pro muže není limit. Ale je tam rozdíl v tom, jestli to platí nebo neplatí pojišťovna? Pojišťovna hradí podle současných pravidel léčbu neplodnosti do 39. narozenin. A je tam nějaký návrh změny? Diskutuje se to, ale proběhlo to zatím jenom asi médií. Zda se to bude prodlužovat do 40. roku věku. Ovlivňuje dlouhodobé užívání hormonální antikoncepce plodnost? Moje kamarádka užívá od 16 let hormonální antikoncepci. Je jí teď 28 let a plánuje s manželem miminko. Dlouhodobé užívání antikoncepce by plodnost ovlivnit nemělo, ale může někdy vlivem dlouhodobé antikoncepce dojít k zamaskování některých gynekologických problémů, protože žena by bez antikoncepce možná mohla trpět nepravidelnými menzes, které by ji přivedly k lékaři a některé problémy by se zachytily, tak ta
antikoncepce může zamaskovat některé skryté problémy. Naše divačka se chce zeptat, zda existuje možnost uschování vajíček a co to obnáší a do jakého věku je to poskytováno. Na to už jsme narazili v úvodním rozhovoru. Odběr vajíček a jejich zamražení je možné a je poskytováno, vlastně není to definováno, neboť my můžeme léčit ženy do 49. roku věku. Zdá si, že žena nechá v 25 letech zamrazit vajíčka a pak je bude mít uložených dalších 10-15 let, by byla pravděpodobně její volba, ale asi je rozumné plánovat otěhotnění v podstatně mladším věku než ve 49 letech. Divačka píše, že dceři bude letos 33 let. Loni jí diagnostikovali syndrom policystických vaječníků. Jaká je šance na úspěšné léčení a otěhotnění? Zásadní je ta informace, že ženě je 33 let. Při syndromu policistických vaječníků máme šanci získat dobrý počet vajíček, takže se dá předpokládat úspěšnost kolem 50%. Naše dívačka nám píše, že už je to více než 23 let, kdy poprvé podstoupila mimoděložní otěhotnění v nemocnici v Olomouci. Povedlo se to na potřetí, a to metodou IVF. Tato metoda byla takzvaně v plenkách v té době. Máme krásnou a chytrou dceru, která oslavila minulý týden 21 let. Chci se zeptat, jestli máte nějakou statistiku, kolik dětí se nyní rodí právě touto metodou a jestli třeba máte i nějakou zpětnou vazbu a setkáváte se s takto narozenými dětmi a víte, jak se jim daří. Tak tyto údaje jsou dostupné a pravidelně vydávány Ústavem pro zdravotnické informace. V současné době to vychází, že v Česku asi 5% dětí je počatých díky umělému oplození. Divačka se ptá, zda se kvalita zamražených embryí postupem času může zhoršovat a je tedy lepší s IVF neotálet nebo pár měsíců nehraje roli. Ona předeslala, že už vlastně byla na odběru embryí a narodila se jí před 2,5 roky dcera a teď uvažuje o dalším pokusu. Tak jestli tam ten čas hraje roli. V podstatě ta doba skladování není zásadním faktorem a opravdu pár měsíců nehraje roli. Ta embrya vlastně zůstanou biologicky tak stará, jak byla ta žena stará v době, kdy podstoupila to umělé oplození. Spíš bych to neodkládala 10 let vzhledem k celkovému zdravotnímu stavu té budoucí matky, aby neplánovala jejich využití až po 40, ale v nějakém rozumném časopém odstupu od toho prvního těhotenství. Náš divák nám píše, že je mu 37 skoro, snoubence bude v dubnu 41, od října se snaží o miminko, zatím bezvýsledně. Přítelkyně je dle doktora zdravá, ale s přibývajícím věkem se zhoršuje možnost otěhotnění. Náš divák už počal dítě, tak problém, tak tady já to chci zkrátit trošičku. Myslíte si, že je možné, nebo by se měli dál snažit, anebo už se teď obrátit na specializované pracoviště? Určitě by se měl obrátit na specializované pracoviště, pokud jeho partnerce již bylo 41 let a od října se snaží neúspěšně otěhotnět, tak je nejvyšší čas na detailní vyšetření u odborníka. A ještě píše divačka, že jí 32 let a loni v červnu podstoupila operaci mimoděložního těhotenství s tím, že mi museli být odebrány i jeden z vejcovodů a i u druhého už šli vidět srůsty. Je to už půl roku, co se snažíme s manželem znovu počít a bohužel bezúspěšně. Otázkou je, zda máme ještě vyčkat a doufat, že se nám to podaří, nebo raději hned vyhledat kliniku asistované reprodukce. Pokud už žena ví, že jeden vejcovod je odstraněný a druhý je ve srůstech, tak pravděpodobnost, že se jim podaří otěhotnět přirozenou cestou, je velmi malá. Asi by měli neotálet a už vyhledat kliniku a plánovat umělé oplození. Ještě velice stručně dotaz našeho diváka, divačky, která má jednu dceru počatou přirozeně 8 let, nyní se snaží o další těhotenství, dochází na inseminaci, právě jsou ve fázi, kdy to vypadá, že se nepodaří další, tak se ptá divačka, jestli má cenu podstoupit všechny placené inseminace zdravotní pojišťovnou, když je tam tak malá úspěšnost? Statisticky úspěšnost inseminací vychází mezi 10-15%. Pokud paní se nedaří otěhotnět po opakovaných inseminacích a spermiogram jejího partnera je v normě, tak asi není
vhodné čekat dál a snažit se vybrat všechny inseminace, na které má nárok, ale spíš zvolit jinou techniku, protože ta inseminace v případě dobrého spermiogramu jim neposkytuje žádnou zásadní výhodu proti běžnému styku. Paní doktorko, poprosím vás tuto chvíli o poslední takový milý, myslím, úkol. Potřebujeme vylosovat jednoho diváka, divačku, tak a já mohu už říci, že to je paní Eva Homolová. Tak jí pošleme pěkný dárek. Vám, paní doktorko, moc krát děkujeme. Paní doktorka Hana Višňová byla naším dnešním hostem. Jsme rádi, že jste se na nás dívali. Budeme se na vás těšit opět zítra, takže vám přejeme krásné odpoledne. Ano, zítra ve 12:30 jsme tady pro vás my dvě i celý štáb Sama doma. Na viděnou. Hezký den.